Čus, já jsem Domča a vítám vás u mého úplně prvního vlogu. Takže dneska to budou takový spíš informace. Říkala jsem sice do popisku nějakého minulého videa jsem dávala, to neměla ani moc úspěch to video. Vlastně takže jsem dávala, že natočím 10 plus faktů o mě, ale já dneska nemám čas, takže dneska to bude jenom informační vlog, bohužel. To natočím jindy. Takže já bych asi začala tím, kdy budou vycházet videa. Vlastně já to tady vydávám, ty obrázkové videa takový pozdě, protože vůbec nemám představu, o čem jako bych to měla dělat, jo. Takže zatím jsem udělala jenom, že já nevím ani kolik těch obrázkových videí je, ale každopádně ty vlogy teď budou vycházet častěji, samozřejmě i ty obrázkové videa. A chci to vlastně vydávat aspoň tak 2 videa do týdne, maximálně jedno, když to nebudu stíhat. A teď bych vlastně ještě chtěla říct, že dneska je teda středa, je 18. června. Sice ještě nekončí škola, ale já už zítra, 19. ne, dneska je 17. No, jo, tak 17. zítra 18. Což bude čtvrtek, budu spát 6 hodin, no, je to strašně brzo, ale já musím, protože budeme stávat v 11, my letíme do Turecka, takže se těšte na vlog a obrázkový video, možná víc vlogů, protože vždycky rodiče budou dole na baru a já budu když tak nahoře jako v pokoji, prostě v hotelu na pokoji a tam budu moct vlogovat a tak, protože tam budu sama. Určitě vám ukážu výhled, doufám, že budeme mít na moře teda. A prostě se tam strašně těším už, když už vlastně letíme už zítra, nebo spíš stáváme hned zítra, protože v 11 hodin to ještě není pátek. To asi všichni ví a ještě teda, že vám budu teda v letadle asi vlog nenatočím, to je asi těžko, ale budu fotit na mobil a potom tam budu vytvářet postupně videa a tak. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct. Doufám, že se vám tenhle první vlog líbil a pokud jo, tak zanechte určitě like a pokud ne, tak ho dislike, ale napište, co se vám nelíbilo, co bych měla zlepšit, protože bych to ráda věděla, třeba co máte radši. A teda to už bude konec, takže já se s váma loučím a zatím čus!